Apple od včerejška nechce iPhone prodávat, chce vám ho pronajímat a zní to docela dobře. Jmenuje se to Apple Upgrade a zatím to funguje jenom v Americe. iPhone, Mac, iPad i hodinky si můžete pronajmout. Platíte měsíčně jako třeba za Netflix a takovej iPhone 17 Pro vyjde na $32 měsíčně na 2 roky. Podmínky jsou přitom překvapivě slušný, žádný úrok, žádný poplatky navíc, žádná pokuta za pozdní platbu, jenže spočítejte si, co se stane po 2 letech. Zaplatíte zhruba $760, teda skoro 70% ceny telefonu a pak máte 3 možnosti. Vrátit ho, vyměnit za novej nebo doplatit zbytek a teprve pak ho začít vlastnit. Takže po 2 letech placení nemáte nic a když neuděláte nic, smlouva se automaticky protáhne. A tohle je ta věc, co mě na tom štve nejvíc. Hudbu už si nekupujeme, filmy taky ne, software je předplatný, hry jsou většinou taky předplatný a hardware byl poslední věc, kterou jste si po zaplacení mohli položit na stůl a říct, tohle je moje. Takže chtěli byste to u nás v Česku?